Hello there, tady HereslordStimer.cz. Vítám vás u dnešního videa. Po dlouhé době tu máme War Thunder. A já učinil nákup, který ho trošku, ne, nelituju, ale... staru na to, ten tank je strašný. Koupil jsem si ten začátečnický izraelský tank M51 Super Sherman. Naštěstí je ten prémiový za 60 euro. Takže, co bych vám o tomhle krasavci řekl? Je na baterii tanku 6.0, má krásnou penetraci 400 mm na heatu, jeho další náboje jsou HEčka a smouky, má kulomety 7.7, má 56 nábojů, nabíjí 9,7 sekundy, pancéřování trupu je 63, 38, 38, pancéřování věže je 76, 51, 51 a má úplně stejnou penetraci na jakoukoliv vzdálenost, protože heat. Tento tank je prostě klasický Sherman M4A1, akorát s tím, že byl na to namontovaný 105 mm kanon M1. Samozřejmě Izraelcema, který mimochodem ten kanon je francouzský, protože, nebo spíš mám takový evidenci, protože to má úplně stejnou střevku jako většina francouzských tanků na vyšším týru. Bohužel je to jeden tank, s kterým začínáte u Izraelce, což je smutný, protože další to má MX-13 za šílených 63 000 expů. A to stejný Zacham Tiger, což je M3 GMC na ranku prostě 6.7. Potom je tam Magach, který samozřejmě začal se zkoumat, protože proč nemít hnedka ze začátku, je Magach. Ale chce neskutečných 92 000 expů, protože fakt je hra. Takže, tady můžete teďka vám ukazuji, pokud to je dobře sestříhané, žádné moje budoucí já, kde tento tank má slabiny. Všude. Probije vás i podělaný Stuart, FCM36, BTčko vás probije, probilo mě Panzer 2, dokonce i 50 mi probije na některých místech. A teďka si přejdeme na ukázku z bitvy samotný. Ale co je na tomhle tanku fakt jako pěkně udělaný, je ta customizace, co má udělanou už v základu. Hrozně mi to připomíná Furyho tím designem. Tak jo, přejdeme na bitvu. Tak jo, jsme tady. Jdem na bitvu. A bohužel jdem arkády, protože já jsem to už nahrával, mimochodem, teďka jsem to donahrával. A zjistil jsem, mně se nezahrává zvuk, to je hustý. A jsem říkal, že nemám teprve, tohle se zkoume, že nemám náhradní díly. Už mám, jej, ale do relik prostě nejdu. S jedním tankem, to je hovno. Tak snad ten zvuk bude v pohodě, jdem to zkusit. Protože potom bych to musel hrát ještě jednou. A jsem pro lepší mapa. Ježišmarja, Sun City. No, tak tady jsem hrál jenom v custom bitvách. Jinak, kdybyste chtěli další video z War Thunder, není vůbec problém. Teďka o prázdninách toho bude hodně možností. Plus ještě budu moct nahrávat ještě ve vyšší kvalitě, protože bych vám to nahrával z PlayStation 5. Což znamená, že bych si ho normálně připojil do monitoru, který mám na stole, a hrál bych to na monitoru a normálně to nahrával nebo hrál na myši klávesnici a klasicky na sluchátku. Což by nešlo. Dohaj, to by nešlo, protože tak bych musel hrát na ovladači, protože je mikrofon. To je škoda. To mi to došlo. No, tak byste mohl museli stepit, že to hrál na ovladači. Já taky. Já to nemám rád. A tady jde o ten Super Sherman skrytka, jo. Já jsem si ten tank ani vůbec neoblíbil. Mně přijde divnej. Háže vám to zbytečně do vysokého týdu. Firefly, chudák. Tigr. A to jsou jedničky. Na jedna. Tigr. What the fuck? To bude už čtyřikrát. Já toho mapu vůbec nic. Měl jsem tady asi 5 minut. Jenom abych se na to podíval ze zvrku Twittera. Ta mapa je pěkná. Autobus. Pěkný autobus. To je pěkný. Já jsem možná... Je moc. Ten panzer. To bude bolet. Jumbo!
To je problém. Jak jste mohli předtím vidět, je blbě úplně všechno. Upravuje od BTčka po Panzer 2, prostě what? Všechno. Podělaný i letadlo. Jmenuji mači, jak jsem to točil, mě zapálilo. Jo, bude? Tvě, oni nás budou střílet z Ačka. Ne, nebudu, protože most. Já chci bodíky. Kamera, ty bude tam zlepý, jestli... Nepřátelské síly obsadili zónu. Jelej, rychle. Jdem kachar. Tak, bodíky. Tady je ten helký. Spojenecké síly 170 a 10 kreditů. Vypadá tak, máte úplně to stejný, vypadá malinko vyšší. Co? Co tady? Co mám jít tady? Ale Francouz. Jako dobrý nápad, že jel kempy. Počkej, to byl francouzský nebo izraelský? F13... Jo, izraelský. Tady jako můžu to nemá jezdit. Spěl vám, on spustí parkany. Já fakt doufám, že to bude v pohodě. Ten zvuk. Šerben. Čiči. Počkej, až se svině jedna. Čičková. Jo, munice! Hity fungujou. Dobrdele. A se nevím ten reload, ale... Ale jako, vidíte to, že dělá super, ale prostě... Jste papír na pásek! A do prdele. Dobrý den! Nesnáším jumpa. Tohle si tak užiju. Já ho střelím. Vole. Sem. Co? Já musím svičnou řidič. Jak rychle. Porchlám to je. Já mě to odrazil. Odrazil jsem Panzer 4. Co? Bude jen stůl. Co? Pozor na mapě! Panzer. Dobrý den. What the fuck? To bylo divný, slyšel mě. Nepřítel vítězí. Nepřítel vítězí, mají vojenu zónu navíc. Ostvin. Dobrý den. To je dvojka. Flak Panther je hezčí. Ale jo, mapa je pěkná. Je tady zábava. A hlavně jsou tady mrakodrapy. Co je pěkný. Letadla! Ne, kurvy jedny. Psychopat. Já si věřím. Ty jsem ještě nikdo. Já jsem druhý? OK, ostrovítka. Čekuton, čun, švéd, cipi. Vole. Zhyneš mojí rukou, švéde. Žerma své kolišky. Ne. Vole. Mám munice. Ne, jen jde po mně. Já jsem ani nehytnul! What the fuck? Co to je flaka? Jo, děkuji. On šel do PTčka! Ty porko. Duster! Prosím, to tam budu zkusit. Zabrl se mu na pětě! Wow. Další bombardery. To je dva. Privatýr a privatýr. Ty vole, ne. Můžu slit. Dva nejlepší bombardery na tomhle týru. A fuck sake. Run, všichni utíkejte. Má to tunovky. What the fuck? What the fuck? Tam to bus. Au. Bomba? Jo, jako kráva. Panther. Dobrý den.
Geld, von daher. Wo ist eigentlich mein Geld? Was ist hier? Das heißt, Geld. Das heißt, Geld ist nicht mehr. Das heißt, Geld ist schon mal. Bitte, Panther! Was war das denn? Was ist das denn? Tu mi pora letadlo, něco si přeji. Šinden. Šinden, kaj. Co to bude za to ústí? Já mám vůbec tuši. To je 34, trhej. Vole. Kde to je 34, kde jsem vše? A kdo to zabije? Je to 57, má. Má dobrý dílo. Ale vole. Ty! Kurvený, konzol, vezme. 54. Poslední nahrazení. Naštěstí bylo 4000 úplně. Ale já to mám třeba ještě. Ale byl to ten konzol prezent. No karečko je jedna. Nula. Jo jedna, protože to bylo. Je 21. To se nic nahání. Takže. Co uděláme teď? Co uděláme teď? Co uděláme teď? V17! Ale fakt fakt tak. Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Zkusuje štěstí? To bylo pot. Pojď, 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 pojď. Kurva! To je chudák. Já jsem mu vystřelil, já jsem nechtěl. Už to panzer bizo. Chudák. Jak panzer 4? I don't know. Není, proč je tady tady tím pádem hlídková věž z... A do prvního. Tak se počkáme. Prosím, nebuď panter, prosím, nebuď panter, je to ta panter 4. Je to panter! Máme ho! Pozor v pozorčeném srdci! Pojď! Fuck jo! Nezdolný! Já vrátám základnu. A jak vidíte? What? To proč hoské z ten kontejner? A přijí ho na vodice. Přátelské síly obsadili... Ha, co hoříš, svín. Počkej, ho zabil? Já ho zabil? Ne. Ne, ty žral. Já se pak podívám. Já se podíváme rovně. Vítězná náhledovka. Za tohle jsem happy. Tohle jsem hrál, tohle jsem hrál, tohle jsem hrál, tohle jsem nehrál, bohužel. To jsem hrál, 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 ne. Nejlepší, Gajžila. Základnu. To prdé! Ne, já se chci podívat, kdo mě zabil. Tak nic. Tak jo. Nebo spíš, kdo ho zabil. Tak jo, díky, že jste sledovali. Uvidíme se u další produkce. Čau.